nám přivezli tenhle vlek. A budou nám ještě odvážet tuhle korbu. I s tou hromadou šrotvu. Asi, jo. No, možná bez ní, jenom tu korbu. A prostě, aby se tady neválela ta korba. Ten tady máme vozej. Pravda, že jsem nemusel dělat asi 3 nebo 4 videa, mohl jsem si to video vždycky stopnout a potom ho pustit dál. Nemusel jsem ho vypínat. Dáváme pryč, ale jenom na ten vozík. Dobře. Jako ono vypadá, na tom telefonu to vypadá, že jsou takový jasný barvy, že hezky svítí slunce, ale ve skutečnosti je to mnohem takový jako šedivější, mlhavější počasí. Ale jo, je hezky stejně. Prostě zamračeno. Thank you.